Když se na to podíváme optikou 50 let, tak je to rozhodně pozitivní vývoj. K lepšímu se toho změnilo hodně. Jako myslím si, že to srovnání jednoznačně vychází líp pro současnost. Máme mnohem lepší legislativu, máme registrované partnerství, byť to samozřejmě není ten cíl, tak je to určitý krok na cestě ke zrovnoprávnění. Máme antidiskriminační legislativu, máme důstojnost všech bez rozdílu zakotvenou v ústavě. Takže vnímám tam velké pokroky v legislativě, hodně z nich podle mě souvisí s přístupovými jednáními k Evropské unii. A i ta nálada ve společnosti se zlepšuje. Ty průzkumy, které máme, ukazují jako jednoznačně, že podpora LGBT lidí ve společnosti se zvyšuje, ať už je to v otázce adopcí, ať už je to v otázce manželství, ať už je to v otázce i viditelnosti, kolik lidí out. Takže k lepšímu se toho změnilo hodně. Ale vnímám tam změnu k horšímu v posledních třeba 2-3 letech a je to něco, co já osobně jsem jakoby čekala, protože jsem pozorovala ty trendy třeba ve světě a ten svět jakoby příklonu, nebo ten trend příklonu k nějakému jakoby vlastně možná ani ne konzervatismu, ale jakoby uzavřenosti ve společnosti celosvětový. A bohužel, jak to tak bývá, tak nějaké nejistoty a uzavřenosti se vybíjí většinou na těch slabých částech společnosti a v tomto případě jsou to gayové lesby. Když se podíváte na Slovensko nebo do Polska, tak tam jsou přímo jako cílem číslo jedna v podstatě těch politiků, nebo jsme. Takže tady ten trend rozhodně pozoruju v posledních 2-3 letech. Mám z něj velkou obavu, protože si myslím, že je velmi nebezpečný. Ty situace můžou eskalovat velmi rychle. A byť třeba někdo dnes tu nenávist nebo averzi dává najevo možná jenom proto, aby získal nějaké politické body a ani si to vlastně sám nemyslí, tak lavinu, kterou tím spustí, už pak možná nebude tak lehce zastavit. A myslím si, že si to ty lidi úplně neuvědomují. Není to tak dávno, co jsme tady měli koncentrační tábory nejenom pro židy, ale i pro gay a lesby. A máme je dneska v Čečensku pár set kilometrů od nás. Myslím si, že je víc viditelná rozhodně. To asi máme společné s těmi ostatními menšinami, které prostě před tím rokem 89 nebyly tak vidět, protože to byla prezentace nějaké jednolité společnosti a ten monolitismus vlastně plánovaný jako zabraňoval ukazovat jakoukoliv diverzitu té společnosti. Nepamatuju si nějaké jako výrazné projevy homofobie, ale zároveň si vůbec nepamatuju, že bych někdy slyšela o tom, že existují nějací jako queer lidé a že to nejsou monstra. A to se samozřejmě postupem času začalo měnit, takže určitě tady máme jako víc možností, jak se seznamovat, máme víc organizací, která jako prosazují naše práva nebo zlepšují naše životní situace. A co se týče jako té většinové společnosti, tak ta vizibilita je větší. Prostě víc lidí je out, cítí se bezpečněji být out, což je fajn. A na to se nabaluje strašně věcí. Já jsem někdy četla, že jako názor lidí na queer lidi se mění zejména ze dvou důvodů. Jeden je, že někoho znají, nebo že o něm slyšeli, ta vizibilita. A druhý je názor elit, protože je to jako tematika, o které si málo kdo vezme večer knihu a řekne si, tak teď bych si něco přečetl. A ty názory, jak nám to přibíráme od těch jako našich představitelů, tedy politiků a třeba právě i představitelů církve. A pokud se tady ty dvě věci mění k lepšímu, tak to nevyhnutelně znamená, že se jako mění ten obraz jako takový k lepšímu. Vnitřní proces nebyl žádný jako složitý. Necítila jsem žádné jakoby pnutí nebo nějaké jako stresy z toho já osobně. A v rodině to samozřejmě nezbudilo nadšení, ale nebyla to žádná pohroma. Máma si dala cigaretu, chvilku byla smutná a pak přišla a řekla, že mě má ráda, táta to taky tak nějak vzal, všichni v mém okolí, kamarádky taky, takže tady v tom problém nebyl. Ale samozřejmě to je coming out v tom vnitřním prostředí, ale třeba coming out v práci přišel až mnohem později. A já jsem v práci taky dlouho nebyla out a několik let, ale jako vnímala jsem to jako problém i vnitřně, že bych to neměla dělat, že bych
jako měla být out. A pak přišel ten moment, kdy jsem si říkala, že už to dělat nebudu. Ten den si jako pamatuju, šli jsme na oběd s jedním mým kolegou a on se mě ptal, jestli mám nějakého partnera. A já jsem se té otázce jako vyhla a zamluvila jsem to a bavili jsme se o něčem jiném. Ale vnitřně jsem, pak jsem přišla do kanceláře a byla jsem na sebe naštvaná, protože jsem si byla vědoma toho, že tím jako za a sama sobě neprospívám, protože máte vždycky nějakou vnitřní část jakoby zavřenou a to není dobře pro rozvoj osobnosti. Za druhý přispívám k tomu problému tím, že já nejsem out a protože visibility je strašně důležitá tady v tom. A řekla jsem si, že už to nikdy neudělám. Takže pak, když nastali, to nebylo tak, že jsem druhý den přišla do kanceláře s transparentem, jsem lesba, ale jako postupně, když tomu ty situace přišly, tak už jsem se jim jako nevyhýbala. Když budu mluvit velmi aktuálně, tak pro mě velmi důležitý zlom byl setkání s lidmi, kteří pracují v LGBT aktivismu v České republice. To byl červenec 2014, tuším, když jsem se vydala na Prague Pride a poprvé jsem se vlastně potkala s lidmi, se kterými dneska pracuju a mnoho z nich jsou mý přátelé a jejich energie a jejich myšlenky je něco, co mě nasměřovalo k tomu, kde jsem teďka a k tomu, abych třeba udělala i velké rozhodnutí, co se týče kariéry a v podstatě ji opustila a začala se věnovat tomu LGBT aktivismu. Podle mě jako nutnou součástí fungující demokracie je občanská společnost. V tom se asi s některými politiky neshodnou. Myslím si, že je to velmi důležité. Já sama v tom všechny podporuji, aby byly jako aktivní a nejenom se tak jako nebrumlali doma nad tím hrníčkem, jak je to všechno strašný, protože nejhorší je ta apatie. Nejhorší je, když ta většina vlastně mlčí a je všechno jedno. Takže občansky aktivní lidi já velmi obdivuju a sama se k tomu snažím nějakým způsobem trošku přispět. My jsme se u nás v organizaci zamýšleli nad tím, co je teda cílem vlastně těch našich aktivit a myslím, že jsme došli k takovému hezkému shrnutí, že cílem našich aktivit nebo naším přáním je to, aby vlastně to, koho milujete, nemělo žádný negativní vliv na váš život, na kvalitu vašeho života. A to je takové jako podle mě hezky řečené všeobjímající taková deklarace, protože to znamená nejenom samozřejmě oblast rodinu, jo, manželství, adopce dětí a tak dále. To znamená i oblast veřejného prostoru. Jestli je veřejný prostor pro nás bezpečný, jestli v něm můžeme být out, jestli prostor zaměstnání je pro nás bezpečný a můžeme tam být out, jestli zdravotní péče je uspůsobená požadavkům LGBT lidí, jestli vzdělávání nás právě nezneviditelňuje, jestli skutečně zobrazuje realitu taková, jaká je. A spousta dalších a dalších aspektů. Takže té práce, obávám se, bohužel, je tam hodně.